Takže celní války? Jaká je ale pravděpodobnost, že Donald Trump dosáhne svého a donutí firmy přesunout výrobu třeba z Evropy nebo Mexika do Spojených států? Během natáčení nové bilance jsem mluvil s šéfy českých firem, s ekonomy a pečlivě prohledával zahraniční zdroje. Všichni krčí rameny. Rozjezd nové výroby trvá v USA sice méně času než v Evropě, mají mnohem jednodušší povolovací řízení. Nová hala s výrobou může být ale v ideálním případě za půl roku a více, a to jenom když jde o jednoduchou montáž výrobku. Postavit tam třeba montovnu automobilů, jak je známe z Česka, trvá mnohem déle. Prezidentka Mexika Claudia Sheinbaumová dnes uvedla, že hovořila s generálními řediteli řady automobilek v zemi a nikdo se nechystá stávající stav měnit. Nikdo se nechystá přesouvat výrobu za hranice do Spojených států. Právě Mexiko je velkým vývozcem aut do Ameriky. Továrny si tam postavily americké, ale i evropské značky. A právě na Mexiko míří stejně jako na Evropu 25% cla na dovoz aut do USA. A přesun chytrého průmyslu do Spojených států. Pro sofistikované činnosti bude v USA problém se vzdělaným a kompetentním personálem, tedy pokud by mělo jít o opravdu zásadní změny, zásadní přesuny. Problémem by mohla být i základní dělnická pracovní síla, protože Trump zároveň vede kampaň proti cizincům a každého bez povolení pobytu okamžitě deportuje. Je pravděpodobné, že se Trumpovi podaří urychlit přesun těch firem do USA, které to už plánovaly, a motivovat nějaké další. Podle ekonoma Jana Bureše z Patrie, se kterým jsem natáčel rozhovor, by ale nemělo jít o zásadní objemy, nějaké tektonické zlomy v umístění průmyslu, nic, co by výrazně pohnulo americkou ekonomikou. Je možné, že Evropská unie zůstane oproti USA dál průmyslovou velmocí. A to i podslech. Bohužel je ale zároveň pravděpodobné, že jí celní překážky tvrdě ekonomicky zasáhnou. Je pravda, že řada firem po nástupu Trumpa k moci ohlásila po boku prezidenta rekordní investice v zemi. Celkem šlo o bilionové částky v dolarech, především do infrastruktury okolo umělé inteligence. Podle ekonomů to však nejsou závazky. Je to takové to známé slibem nezarmoutíš a nakloníš si nevyzpytatelného prezidenta. Celkové proinvestované částky mohou nakonec být ve skutečnosti mnohem nižší. Když to shrneme, je možné, že Trump nějakých pozitivních výsledků dosáhne. Problémem jsou však ty vedlejší, negativní efekty. Těmi bude inflace, destrukce důvěry investorů a chaos v mezinárodním obchodě, který může vést k ekonomické recesi v řadě zemí světa. A to rozhodně včetně Česka, které je otevřenou exportní ekonomikou. My právě teď připravujeme nový pořad Bilance, která se bude zabývat postavením Evropy uprostřed této nové dramaticky vynucené éry deglobalizace. A uvidíte ji poslední pondělí v dubnu večer na ČT1.